po 10 letech se podařilo projekčně připravit celou asi 28-kilometrovou cyklostezku mezi Třebíčí a obcí Dukovany na Třebícku. Zatím se povedlo vybudovat jen část její trasy. Nejblíže další stavbě je úsek mezi Dalešicemi a Slavěticemi. Odhadované náklady na přibližně 3,5 kilometru jsou 11 milionů korun. Projekt cyklostezky stál 3 miliony korun a platila ho společnost ČES. Pediatři nejen na Vysočině upozorňují na nebezpečí spojená s konzumací nadměrného množství soli. Nadbytečný příjem soli nejen zvyšuje krevní tlak, který stojí v pozadí nemocí srdce a cév. Sůl také zvyšuje chuť k jídlu, proto nepřímo souvisí i s obezitou. Dodávka soli je však zbytečně vysoká už u předškolních a školních dětí. Nejčastěji jsou do ambulancí odesílány děti dětskými lékaři pro nadváhu a počáteční problémy s vysokým tlakem a vyššími jaternými testy. Jihlavská nemocnice se opět otevře veřejnosti. Lidé se mohou přijít podívat do porodnice, a to v rámci konference, která je nejen pro nastávající rodiče naplánovaná na úterý 3. prosince od 15 hodin ve velké zasedací místnosti Jihlavské nemocnice. Zájemci se na porodní konferenci dozví vše potřebné o císařském řezu, péči o novorozence po porodu a laktační poradkyně poví více o kojení. Porodní asistentka poradí, co může žena udělat pro hladký průběh porodu. Kdo přijde, bude mít možnost se na cokoliv zeptat. V příštím roce zmizí z území Vysočiny celkem 165 telefonních budek i s veřejnými telefonními automaty. Rušení telefonních budek má 3 fáze: vypnutí přístroje, jeho následné odstranění a poté demontáž kabiny. U zrušených budek dochází k ekologické likvidaci. Důvodem je nevyužití těchto automatů, jejich údržba a boj s vandalismem. V České republice nyní najdeme necelé 4000 veřejných telefonních automatů, z toho jich je 415 v kraji Vysočina. V loňském roce bylo na území celé republiky zrušeno více než 2000 automatů. Tuto neděli se v mnoha domácnostech rozhoří první svíce na adventním věnci. Aby se tato rodinná pohoda a idyla nezměnila z minuty na minutu v neštěstí, ztráty na životech a majetku, je nutné, abychom dbali následujících rad a doporučení. Úplně nejdůležitější je zcela určitě výběr věnce. Pokud bude pouze okrasou na stole a nebudeme svíce na něm zapalovat, pak není čeho se obávat. U věnců, na kterých se svíce zapalují, je nezbytné, aby svíce byly umístěny na nehořlavé podložce či v nehořlavém kalíšku. V okolí svíčky také nesmí být žádný hořlavý materiál, tím jsou myšleny stuhy, ozdoby a podobně. Důležitý je i výběr místa, kam věnec položíme. Měl by se nacházet na stabilním místě a pod věncem by měla být podložka z nehořlavého materiálu. Zapálenou svíčku rozhodně nenecháme bez dozoru, a to zejména ne v přítomnosti dětí nebo domácích zvířat. Svíčky také řádně zhasínáme, a to vždy, když opouštíme domov nebo jdeme spát. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.